Řekli byste si, že v dnešní moderní době, kdy je běžné, že zástupci LGBT komunity bývají nejen vedlejšími postavy v knihách, ale bývají i těmi hlavními nosnými charaktery, takže se nebudou objevovat spisovatelé, kteří se budou vyjadřovat vůči této komunitě. Proč by to někdo dělal? Proč by si zavíral dveře a vůči tomuto druhu poměrně velké skupiny čtenářstva? No ale je to tak, pořád jsou spisovatelé, kteří mají problém třeba s trans lidmi. A to nyní nejenom ve světě, ale i u nás zahýbalo s knižním trhem. Ahoj, mé jméno je Lucka a na webu Dragal.cz pro vás píší o knihách, filmech, hrách z žánru fantasy a sci-fi a dneska jsme se tady sešli, abych vám zase prozradila něco málo z knižních zpráv ze světa i z domova. Tak se pojďme nakouknout, co se teda děje a já začnu krapet pozitivněji než v tom úvodu, k tomu se dostaneme později, a protože byly vyhlášeny Humbug Awards za rok 2023, tak se pojďme mrknout, jaké knihy v kategorii pro mládež byly oceněny a vyzdvihnuty. Samozřejmě vybrala jsem kategorie, které se týkají fantastiky. V té nejvyšší kategorii kniha roku se umístila kniha Ve stínu popela od Jennifer L. Armentrout. V kategorii nejoblíbenější česká obálka roku zaujala kniha Věk přízraku, kterou napsala Lenka Poláčková. V kategorii nejoblíbenější fantasy nebo sci-fi kniha roku se objevila opět zmiňovaná Ve stínu popela od Jennifer L. Armentrout. Nejoblíbenější česká kniha byla Balada mrtvého světa od Alžběty Bílkové a nejočekávanější překladová kniha roku 2024 byla překvapivě, nepřekvapivě Čtvrté křídlo od Rebeky Jaros. Tak, to my jsme za sebou měli ty česká knižní ocenění, ještě další nás teď v rámci dubna čekají, takže příště se nejspíš máte na co těšit. Ale my už pokračujeme, protože další zprávičkou tady je, že NASA představila svůj první dračák, aby tak nějak nadchla mladé nadšence do fantastiky, tak aby je nadchla taky pro tu vědu. A konkrétně, co se tady k tomu píše, nějaké té anotace, propozice k tomu, tak. Nad městem Aldastron na toulavé planetě Exlaris se vznáší temné tajemství. Tamní vědci, kteří se věnují studiu vesmíru, zmizeli. A stejně tak zmizel z okolí Země Hubblerův vesmírný dalekohled. Jen posádka odvážných dobrodruhů může odhalit, co se stalo. Zvládnete tuto výzvu? Tak zápletkou je samozřejmě ono ztracení Hubblerova dalekohledu někde ve vesmíru, kdy vy se máte vžít do roli těch vědců a přivést ho vlastně zpátky k Zemi. A součástí tady tohodle dobrodružství je spousta zajímavostí, co se týče vesmíru, vědy, techniky, takže vás to i takhle jakoby obohatí, není to prostě jenom hra. A jinak dostanete se do světa, který překvapivě není jenom náš, není jenom lidský, ale můžete se tam vžít do role draků, temných elfů, goblinů a dalších stvoření. Samozřejmě je tam i nějaká ta špetka magie, bez té by to nešlo. A celé tohle dobrodružství, pokud máte nějakého pána jeskyně, nebo třeba pokud se toho sami ujmete a s bandou přátel se do toho budete chtít pustit, tak celé tohle dobrodružství najdete na stránkách NASA zdarma. Já vám hodím samozřejmě odkaz dolů do popisku. Jinak jen tak pro zajímavost, nevím, jestli jste to věděli, ať už jste čtenáři nebo třeba spisovatelé, ale na Goodreads, pokud se spisovateli objeví negativní recenze, negativní hodnocení, tak samotné Goodreads mu řekne pozor, pozor. A konkrétně vám přečtu, co se teda tam píše ve volném překladu do češtiny. Dobře, dostal si špatné hodnocení. Hluboký nádech. To se stane každému autorovi. Pamatuj, že jedna negativní recenze neovlivní prodej tvé knihy. Studie ve skutečnosti ukázaly, že negativní recenze mohou prodeji knih pomoci, protože potvrzují pozitivní recenze na stránce tvé knihy. Tedy takovéto výjimka potvrzuje pravidlo.
My si opravdu, opravdu, ale opravdu nemyslíme, že bys měl komentovat tuto recenzi, a to ani formou poděkování. Takže možná i taková jako myšlenka pro naše české spisovatele, a jak třeba se chovat, když uvidí recenze třeba na Facebooku, protože je spousta knižních skupin, kde se takové věci sdílejí. No a celý tento text pak na závěr odkazuje na pravidla vlastně pro spisovatele, kde mají další podrobnosti, jak se můžou chovat a jak propagovat svoji knihu, právě jak reagovat třeba na ty negativní komentáře a podobně. Také se obáváte toho momentu, kdybyste šli vrátit knihu do knihovny, kterou jste tak trošičku zapomněli a trošičku jste přešvihli ten limit, říkáte si takové ty a poplatky za to naskakují, že jo, a člověk si říká jako odkládat to nemůžu, ale zase se tam bojím jako jít a nejspíš takhle to nahlodávalo i jednu jistou osobu, která měla doma knížku 37 let. Ano, slyšíte správně, 37 let, není to ani možné, ale knížka se vrátila s lístečkem, který obsahoval prostá slova, že se čtenář omlouvá, ale že to byla opravdu dlouhá a podivná jízda. A konkrétně se jednalo o knihu Psychedelic od Bernarda Aronsona a Humphreyho Osmonda. Jinak popisuje psychedelické účinky návykových látek, takže tady, abyste měli tak do kontextu, o čem byla řeč. A teda asi si říkáte, kolik to dotyčného stálo. Tak musím vás překvapit, že to nestálo nic, protože daná knihovna už prostě neexistovala. Kniha tak skončila v archivu a jestli si říkáte, kolik by to teda jinak dotyčného stálo, tak dříve bylo účtováno 10 centů denně jako pokuta, což by dneska dělalo $1,300. Tak ještě štěstí, že už tu knihovnu zavřeli, že? A jinak kniha měla být pro zajímavost vrácena 30. května 1987. Pane jo, to jsem ještě ani nebyla na světě. No a už teda navážu na to, o čem jsem se bavila v úplně úvodu. Asi všichni víte, že J.K. Rowling má tak trošičku své a zajímavé názory, když to takhle řeknu, takhle pojmu. A všechno to odstartovalo, mám dojem, na Twitteru, kdy tam komentovala příspěvek, který hovořil o lidech, který menstruují. Ale v textu, byl to odborný text, nebyla ani jednou použitý výraz žena. A ona se nad tím rozhořčila a od té doby se to s ní tak táhne a vyjadřuje se k transgender komunitě, což není vůbec přijímáno společností pozitivně, takže jsou takové ty dva tábory, ti jedni, kteří Harryho Pottera mají jako svoji srdcovku, na které vyrostli, a ti druzí, kteří to prostě nemůžou odpustit. Je zajímavé, že i představitelé hlavních rolí filmového zpracování Harryho Pottera se vyjádřili i proti ní, tedy konkrétně Daniel Radcliffe, Emma Watson a Rupert Grint. A s J.K. Rowling se tohle táhne opravdu roky, takže ty výroky a různá prohlášení se postupně plínou internetem a přibývají nová a nová. A samozřejmě to nekončí, proto to tady zmiňuji, protože ve Skotsku je nový zákon od 1. dubna, který považuje za trestné vyvolávání nenávisti, vyhrožováním nebo urážením, chováním kvůli věku, zdravotnímu postižení, náboženství, sexuální orientaci a transgenderové komunitě. No a ona sama se k tomu musela vyjádřit. Pokud to, co jsem napsala, lze podle nového zákona považovat za trestný čin, těším se, že budu zatčena, až se vrátím do rodiště skotského osvícenství. No a jak to dopadlo, tak skotská policie žádné kroky vůči ní nepodnikla, protože to nebylo vyhodnoceno jako trestný čin. Jinak, abych vás teda tak nějak víc do toho ponořila, tak Rowlingová vlastně sama říká, že není transfobní a že každý si může dělat, co chce, tedy i
trans lidé si můžou dělat se svým životem, co chtějí, ale podle ní žena je pouze ta, co se jako žena narodila. Takže asi tak. No a máme tu výborné načasování, protože u Albatrosu a vychází právě nyní speciální ilustrované vydání knihy Harry Potter od grafického studia Mina Lima, které je opravdu jakože to vydání je úchvatné. Já věřím, že spousta z vás už to má doma koupený v anglickém vydání, protože tam jsou nejenom nádherné ilustrace, ale i různé papírové prvky, můžete tam s tím hýbat, otvírat to a má to něco do sebe. Takže jestli dokážete odlišit takovýto osobnost autora a jeho dílo, tak třeba by bylo tohle něco pro vás. No a na to hned navážu další novinkou, protože Albatros Media mělo v plánu vydat knihu, která se vyjadřuje vůči trans lidem. Konkrétně teda založili nové nakladatelství Na stole, které má za cíl vyvolat ve společnosti jistou diskuzi a zaobírají se opravdu širokým spektrem témat, ať už je to třeba výchova právě mládeže nebo zdravý životní styl, ale také tolik oblíbené true crime. No a měli vydat teda knihu od Abigail Schrierové Nevratné poškození, jak naše dcery propadají transgenderové mánii. No a problém je taky v tom, že Albatros Media je známý především a svými nakladatelstvími Fragment nebo Kubu, a které vlastně mají kolem sebou širokou LGBT komunitu a vydávají také knihy, které ji podporují. A můžu třeba zmínit toliko oblíbené Srdce rváče, ale je tam toho opravdu hodně moc i v rámci překladové literatury, i v rámci českých spisovatelů, ať už je to prostě klasická literatura, a nebo je to i fantastika, najdete to tam všude. A proto je překvapivé, že Albatros Media se rozhodl vydat právě takovou knihu. No, ale čtenáři si to nenechali líbit, čtenáři těchto nakladatelství, a samozřejmě se ozvali nakladatelství, nebo respektive společnosti Albatros Media se ozvali, že už dále je nehodlají podporovat, protože prostě takhle to nejde. Zaujímat obě dvě stanoviska, na jedné straně podporovat tuto komunitu, na druhé straně prostě jí takhle zadupávat, když to tak řeknu. No a musela se vzníst opravdu velká vlna nevole, neboť Albatros Media nakonec odstoupilo od vydání této knihy, ale tím její pouť v rámci České republiky nekončí, protože nakladatelství Bourdon si řeklo, že když už se začalo s překladem, když už jsou ty autorský práva vlastně nakoupený, aby se to tady dalo vydat, tak když od toho Albatros Media teda upouští, tak oni si to od nich odkoupí, že jo, ty práva. Takže jen abyste věděli, že opravdu tahle kniha zatím směřuje k tomu, že u nás opravdu vyjde i přes nevoli čtenářů. A šéfredaktor nakladatelství Bourdon František Kalenda se k tomu vyjádřil. Podle psychologů, terapeutů, sexologů výrazně roste počet dospívajících, kteří se identifikují s jiným než se svým biologickým pohlavím. A je legitimní přijít s možnou interpretací, která není nenávistná, není útočná a zakládá se na nějakých datech. I když mohou být třeba vykládána jinak, než by souhlasili jiní, kteří do diskuze vstupují, takže je to legitimní pohled a neměl by být umlčován. Takže toliko k tomu, co se děje u nás i ve světě ohledně transgender komunity, protože to vypadá, že zrovna pozitivní to není, tak doufejme, že se to vyváží knihami, které budou vycházet. A když tak mi případně napište dolů do komentářů, jestli vy máte nějaké tipy na čtení, co se týče LGBT komunity. Ráda se podívám a ráda si i něco nového přečtu. Jako další tady máme skandál kolem Fairy Loot boxu, který měl vydat knihy od Másové. Jinak, abych teda vás do toho tak nějak zasvětila, tak Fairy Loot jsou vlastně boxy s knížkami, s tajnými knížkami, které každý měsíc posílá čtenářům fantastiky po celém světě a je to opravdu oblíbené. On si dělá svoje vlastní vydání rozličných knih, ať už v rámci
knih pro dospělé nebo v rámci knih pro mládež. Má tam dvě kategorie, takže pokud byste se třeba rozhodli ho vyzkoušet, tak můžete to, co vás zaujme, co je vám bližší, víc. A samozřejmě konkrétní titul vy nevíte, prostě se přidáte k odběru a necháte se překvapit, co vám přijde. A samozřejmě tam má i jeden boxík, který kromě knížky obsahuje taky merch. No ale abych se vrátila k tomu, co se událo, takže oni si vydávají vlastní knížky, ať už nejenom v rámci těch boxíků, ale taky pro všechny čtenáři vlastně, kteří si to budou chtít u nich jenom tak koupit, tak i další tituly mimo ty boxy. Nejenom s krásnou obálkou, jsou známi i těma úžasnýma ořízkama, já nevím, jestli jste postřehli třeba na těch Instagramech zahraničních, že spousta jich má vlastně daný tou ořízkou ven ty knížky, sice asi netuší, co tam mají za knížky v té knihovně, ale ty ořízky jsou fakt jako krásné. No, takže na tom si dávají záležet. A teď proběhla spolupráce s ilustrátorem, který měl zilustrovat knihy od Másové, která má opravdu velký fanbase. A tak se stalo nevyhnutelné, protože daný ilustrátor nejspíše předlohu nečetl, takže ta ilustrace nekorespondovala úplně s obsahem a fanoušci se patřičně nenávistně ozvali. No a problém je v tom, že za to přeci ilustrátor nemůže, protože ten pracuje na určité jako zakázce, dostal řečeno, co má udělat, to udělal. Navíc to všichni jako museli v tom Fairy Lootboxu schválit přece, že tohle půjde ven, že jo? Kdyby se jim to nelíbilo, tak mu to vrátí, to předělá, že to neodpovídá. No, ale šlo to ven, že takhle to oficiálně bude. A fanouškům se to teda nelíbilo a nejhorší na tom je, že když se sesypali na toho ilustrátora, tak Fairy Loot se vlastně k tomu vyjádřil až za další dva dny, což mně přijde jako hodně, hodně velká doba. No a dalším problémem, který se tady k tomu váže, je, že stejné nebo obdobnou ořízku, hodně, hodně podobnou, a zrovna nedávno vydal taky Acrylipix, a který sice cenově je daleko dražší, než bude vycházet tady tohlensto vydání od Másové, od Fairy Lootboxu, ale opravdu tam vidíte, že je to hodně, hodně podobné. Takže to se taky čtenářům nelíbilo. No, ale ať už se líbilo nebo nelíbilo, tak série by stejně měla vyjít, takže je na vás, u koho to koupíte, jestli u Fairy Lootboxu nebo u Acrylipix. A jelikož u Fairy Lootboxu to máte prvý, tak odkaz vám nedám, ale na to Acrylipix vám hodím odkaz dolů do popisku. No a když už jsme se tady bavili minule o té umělé inteligenci, tak se k tomu opět vrátíme. To je prostě téma, které neustále hýbe světem a neustále se něco děje. Tak vám můžu prozradit, že se chystá první audiokniha namluvená umělou inteligencí. Já si to teda upřímně nedokážu představit, protože vy do toho musíte dát ten cit, ty emoce. I když jako na druhou stranu ta umělá inteligence, co se mluvení týče, tak už začíná být taková plynulejší, poslouchatelnější, ale stejně si to pořád nedokážu představit. Každopádně, stane se tak, první teda namluvenou knihou od umělé inteligence má být Mezi tebou a mnou od Marka Hnily. A on teda bude spolupracovat s českou společností The Mama AI. A spolupracuje nejenom on, ale je to v rámci městské knihovny v Praze, kdy oni spojili síly a zkouší tohle dílo dát dohromady a vyprodukovat ho teda ven. S tím, že městská knihovna v Praze se vyjádřila, že to chce taky využít pro namluvení svého knižního katalogu. A vlastně celkově takhle vidí budoucnost, co se týče tvorby audioknih, protože audioknihy mají velkou popularitu v poslední době, co si budeme povídat. I já se nedokážu představit měsíc, ve kterém bych neposlouchala audioknihu, ale na druhou otázku je, jak to bude kvalitní. Za mě to teda asi moc konkurovat běžnému interpretu nebude moc, protože prostě tam nedáte ty emoce. No ale nechejme se překvapit, jak to bude vypadat. No a ještě k tomu dodám, jak se k tomu teda vyjádřil samotný spisovatel Marek Hnila. Tento projekt nejenže ukazuje sílu spolupráce mezi technologií a literaturou, ale také zdůrazňuje potenciál umělé inteligence jako nástroje pro zpřístupnění kultury a vzdělávání širšímu okruhu lidí. Nesnažíme se vytvořit konkurenci pro klasické audioknihy,
Stále platí heslo, že chceme kvalitní českou literaturu, co nejjednodušší cestou dostat ke čtenáři. No a teď navážu trošičku negativnější zprávou, neboť zemřel spisovatel Vernon Finch. Je to americký spisovatel, známý především romány Oheň nad hlubinou nebo Hlubina na nebi, které vyšly u nakladatelství Phantom Print, ale jelikož už je to takových 20-30 let zpátky, tak nakladatelství Argo teda připravuje nové vydání knihy Oheň nad hlubinou v novém překladu. A teď trošičku na veselější notu, neboť audioknižní vydavatelství Čtimi oslavilo 5 let. Co je zajímavostí tohodle vydavatelství je fakt, že do něho může se zapojit prakticky kdokoliv, ať už jste třeba amatérští střihači, nebo rádi načítáte texty, nebo jste třeba hudebníci. A to všechno můžete prostě vložit do té audioknihy. Můžete se spojit právě s vydavatelstvím Čtimi, které vám to umožní a s vaší spoluprácí vydá audioknihu. Co jsem se tak dívala, zaměřují se především na českou produkci a najdete tam opravdu zajímavá díla, jen tady tak jsem namátkou vytáhla audioknihy Hraničář od Vladimíra Šlechty, Pragokalypsa od Jana Urbana, Démon z East Endu od Petry Slovákové nebo Erilian od Terezy Janišové. A další je tady infonovinka od nakladatelství Cans. Je to relativně čerstvé nové nakladatelství, které je tady na trhu 2 roky. Nejspíše znáte majitelku tohoto nakladatelství, neboť je to velmi živelná ženština, která velmi ráda se s vámi dá do řeči na festivalech knižních. A ona se teď rozhodla, že chce povýšit to nakladatelství Cans na novou úroveň, že se mu chce věnovat naplno, jelikož stále má přitom ještě svoji práci druhou. Ale chtěla by se naplno věnovat nakladatelství Cans, což vlastně je potřeba i k tomu vlastní místo, kde bude pracovat a kde bude mít sklad a kde bude mít prodejnu, kde si bude moct vykládat se svými čtenáři a prodávat jim ty knihy. Takže aktuálně probíhá taková menší akce, kdy prostě běžte kupovat k nakladatelství Cans, ať může vzniknout prodejna. Takže jestli jste ještě tam nic nekoupili, teď je nejlepší čas, nejlepší příležitost. My jsme teď třeba v čtenářském klubu četli Na hraně apokalypsy, je to úžasná věc. A ten takový menší tip. Co se týče nakladatelství Phantom Print, tam jste si určitě všimli, že v zimě byl poměrně útlum, co se týče vydávání knih. Oni teď oznámili na svém profilu instagramovém, že se jednalo o prodlení z důvodu nemocí v rámci týmu. Je to malé nakladatelství, je tam pár lidí, spočítali byste je na 2 rukou a opravdu, když vypadne jeden člověk, tak to tam celkem dělá problém v tom vydávání těch knih, takže oni se teď vyjádřili, že se snaží ten proces zlepšit, aby to opravdu šlo, když kdokoliv vypadne, aby to jelo dál ta knižní produkce a zároveň se snaží nastartovat celkem příjemným oznámením, že budou znovu vydávat sérii Trpaslíci, kterou vlastně i teď dopřeloží. Takže právě nyní běží předobjednávky, pokud je chcete mít doma, tak právě teď je nejlepší příležitost je pořídit. Další menší infonovinka, pokud máte rádi herce Keanu Reevese, on je to nejenom herec, je to taky hudebník a je to taky spisovatel, protože mu vyšel komiks Berserker, kde mimochodem se stal také předlohou hlavní postavy, co se týče vzhledu, tak koníček, co se týče psaní, neopouští, ale píše dál. Konkrétně spojil síly s Chinou Mievelem a píšou společně román o starobylých silách, moderní válce a jednom nesmrtelném vyhnanci. A to všechno v jedné knížce objevíte snad brzy u nakladatelství Laser, teda alespoň už je to domluvený, že to vydá nakladatelství Laser, tak. A pokud vyhledáváte sem tam nějaké ty tituly zdarma, tak tady pro vás mám zajímavou příležitost, neboť audiokniha Duch rodu Ashburnů je na YouTube zdarma. Já si myslím, že nevím, jestli do konce dubna nebo do konce května je zdarma na přidání do políčky na stránkách knihy Dobrovský, ale na tom YouTube by to mělo zůstat nastálo, tam si to můžete poslechnout a celé to vlastně vychází teď v rámci toho, že knihy
Od Darcy Coates, tedy ty její strašidelné domy, vychází v limitované edici, v limitovaném vydání s krásnou obálkou, ořízkou, takže rozhodně stojí na to kouknout. Jinak od Darcy Coates na YouTube knihy Dobrovský naleznete ještě audioknihu Kořist. Také jste zklamaní z toho, jak to vypadá se seriálovým Zaklínačem, neuspokojuje vás ta změna a hlavní role, nebo už jste skončili po první sérii, protože prostě knížky? Tak mám pro vás takovou zajímavou infosprávičku. Češi točí svůj vlastní Witcher seriál a je to teda od fanoušku pro fanoušky, takže nečekejte nic velkolepého jako třeba od Netflixu, protože to máte zase naprosto jiný rozpočet, ale rozhodně je to věc, která stojí za podívání. Najdete je na YouTube kanále The Witcher Stories a je to o Witcherovi, Zaklínačovi, Colgrimovi, a který zažívá různá dobrodružství, a právě tyhle ty mini příběhy můžete na tom YouTube kanálu najít, kouknout na ně, a natáčení probíhá už neuvěřitelné 4 roky a vždycky jednou za čas se tam objeví nový díl, takže jestli hledáte nějaké příběhy z tohoto světa, tak rozhodně doporučuji nakouknout. Jinak zajímavostí je, že hlavní postavu stvárňuje Vojtěch Kačírek, což je hlavní organizátor a produkční největšího českého zaklínačského festivalu Kon Morhen, který právě teď probíhá o víkendu. No a nesmí chybět ani filmy na základě knižní předlohy, které se připravují. Určitě znáte Vránu, sice tento snímek vyšel, ale doprovázela ho opravdu tragická událost. A teprve opravdu po mnoha letech se dočká svého nového natočení. A do hlavní role se ponoří Bill Skarsgård, kterého znáte třeba z role Pennywise. Jinak příběh vypráví o dvou milencích, kteří jsou brutálně zavražděni a podle legendy odnáší duše do zásvětí Vrána. Jenže hlavní postava Erik tak nějak vstane z mrtvých a právě pod ochranou Vrány se začne mstít. A film by se měl dočkat uveřejnění již letošní rok, teda 2024. Další připravovaný, tedy ne film, ale seriál, je seriál Twilight. Neměl by být hraný, měl by být pro změnu animovaný, určitě znáte, jedná se o upíří sérii, upíří vlkodlačí, tak... kde hlavní hrdinka v rámci školy potkává upíra, zamiluje se do něho a tak nějak se to všechno proplete. A v takové romantické jak adult. No a pracuje na tom Lionsgate Television a zatím není potvrzené datum vydání, protože projekt je zatím v rané fázi vývoje. V roce 2025 nás také potěší pokračování Ready Player 2, a Steven Spielberg již potvrdil, že se na tomto filmu pracuje. No a co se již chystá, a je Doctor Who na Disney+, který by měl odstartovat 11. května a mělo by se jednat o restart celé série, kdy Doctor Who společně se svojí společnicí v TARDIS, což je taková telefonní budka, cestují časem a zažívají rozmanitá dobrodružství. Rozhodně doporučuji kouknout a jsem hrozně zvědavá, jak si pohrají tady s tím novým zpracováním. Jinak kromě filmů se chystají také hry dle knižní předlohy. A pokud jste teda hráči, tak určitě vás to bude zajímat. Protože studio Mighty Koi, což je teda tým, který je z části tvořen bývalými zaměstnanci studií, jako je CD Projekt Red, From Software, Ubisoft, Konami či Wargaming, tak připravují teda tyhle ty dvě hry. A zatím je to teda opravdu v počátku vývoje. A neznáme teda termín, kdy budou uvedeny na trh, každopádně už víme, oč se jedná. A tím prvním bude Night Wanderer, což je podle knižní předlohy od polského spisovatele Jaroslava Grzedowicze. A mělo by to být akční souls-like RPG, které kombinuje fantasy a sci-fi prvky. A tím druhým titulem, který se chystá, je Torgal, ze stejnojmenné komiksové série, za kterou stojí spisovatel Jean Van Ham a kreslíř Gregor Rosinský.
a měla by to být teda dobrodružná adventura s RPG prvky, kdy hlavní hrdina bude vikingský válečník, takže pokud máte tuhle tematiku rádi, tak určitě ať už komiks nebo chystaná hra. A teď se přelejeme do soutěží, pokud jste kreativní a rádi se do nich zapojujete, tak vás určitě bude zajímat, a co si připravilo nakladatelství Díl a čtu. Pokud je neznáte, tak je to teda nakladatelství, které vydává knížky pro mládež a vydává je opravdu v krásných přebalech, mnohdy jim dává opravdu nádherné ořízky, takže stojí za to tam kouknout. A každopádně, co se týče soutěže, tak oni dávají nabídku, možnost navrhnout si obálku knize, bude se jednat od knihu z pera knihomolu, takže by měla mít vlastně tematicky s touto knížkou souvislost a ta obálka bude natisknutá a vyjde v rámci světa knihy, takže co se týče času na odevzdání, ten už se krátí, protože ho máte do 5. května, aby to bylo vše na ten svět knihy připravený. A výherce tedy získá nejenom ten přebal, ale také odměnu ve výši 1500 korun. No a už jsme v závěru. Koukneme se, jaké akce se chystají. Je to Animeikan, který probíhá ve dnech 4. až 5. května v Děčíně a je to každoroční setkání fanoušků japonské kultury, mangy, komiksů a anime filmů či seriálu pro děti i dospělé. Pak tu mám Anime Fest, který se odehrává 24. až 26. května v Brně. Anime Fest je každoroční setkání fanoušků mangy a anime. Každý rok nabízí kvalitní přednášky, zábavné soutěže, praktické workshopy a promítání nových i starších anime. A pak tady samozřejmě máme Svět knihy, který probíhá 23. až 26. května v Praze a je to Mezinárodní knižní veletrh a literární festival, kdy pro 29. ročník byl zvolen čestným hostem dlouhodobý program Das Buch, německojazyčná literatura. Tak a to bylo za mě za dnešek všechno, věřím, že to bylo velmi vyčerpávající, možná trošičku obsáhlejší než minule, uvidíme. Takže já budu ráda, když mi dolů do komentářů dáte vědět, která novinka vás zaujala a na co se těšíte, co plánujete navštívit za akce. A určitě nezapomeňte dát like, pokud se vám líbilo, nebo taky odběr, ať vám neutečou žádné další knižní videa a novinky. A to by bylo dneska ode mě opravdu vše. Mějte se a zase příště. Ahoj.